Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tohleto video bude opět úplně největšího rázu. než jste mě zvyklí. Žádný replay, žádná recenze. A z názvu videa si už, už je vám jasný, o čem tohleto video bude. Uh, Tuhletu hru hraju od 11. prosince 2014, to znamená hraju ji pátým rokem. Mám v týře na svém účtu... Uh, 535 tisíce bitev, v součtu mám rozhodně kolem 65 tisíc celkově, protože jsem hrál taky na dvou mých rerolech, dvou kontributorských účtech a dříve, než jsem začal chodit do práce, tak někdy v roce 2015, tak jsem taky hodně hodně expil za goldy, takže mám rozhodně taky pár tisíc bitev na jiných účtech a uh přece jen, když hrajete nějakou hru, kterou sice máte hodně rádi, ale hrajete, hra, hrajete ji takhle dlouho, tak prostě jednou musí přijít to, že vás přestane bavit. A je to, je to, vy co mě sledujete delší dobu, tak pravděpodobně víte, že v létě 2018 jsem měl zhruba čtyřměsíční pauzu, Uh, nehrál jsem, nedělal jsem videa, úplně jsem se od té hry izoloval a bylo to fajn, bylo to, byla to fajn změna vlastně uh, odstřihnout tu uh, asi v dnešní době už nedílnou součást mého života uh, a dát si prostě od té hry pauzu a pak jsem se někdy vrátil, do to někdy říjen, za, začátek školního roku něco takového, Z, zase jsem začal dělat relativně dost aktivně tvorbu, jak streamy, hlavně teda streamy, tak i videa. Ale poslední dobou mě ta hra opět pomalinku přestává bavit a klidně sám přiznám, Posledních pár recenzí jsem prostě dělal jenom z donucení, že jsem prostě věděl, že tu recenzi bych měl vydat, protože cítím trošku zodpovědnost k lidem, který mě třeba tady odbírají na YouTube, a cítil jsem trochu odpovědnost vlastně vám přinášet ten content, když už nějaký tomu odebíráte. Streamy, streamy mě bavily, ale taky asi víte, že tak poslední dva týdny žádný stream nebyl. Tam zase cítím odpovědnost lidem, který u mě mají na Twitchi třeba Suba, ale prostě je to poznat na tom streamerovi, když streamera nebaví hra, kterou hraje, tak je to poznat jak, jak, na kvalitě, tak na náladě toho streamera, tak na vlastně výkonu, který předvádí v té hře. A právě si myslím, že to bylo docela dost poznat. A já jsem si tady vypsal několik jako důvodů, o kterých bych se s váma rád pobavil a prodiskutoval je který rozhodně nenapomáhají, nenapomáhají tomu, aby mě ta hra začala opět bavit. A dopředu říkám, tohle to není video, že končím s tankama, jo, to vůbec. Já v té hře mám strašně moc času, mám v té hře neskutečně moc hodin, já nevím, jestli to je půjde, nepůjde, ale teďka koukám přes, přes Shift Tab, klá klávesou zkrátku na Steamu, na té hře mám na tomhle tom z tým účtu 2733 hodin, což je sakra hodně. A dřív jsem samozřejmě hrál na tači a teďka hraju na tači, takže já mám na té hře úplně v klidu kolem 6000 hodin, což je prostě hrozně moc. A ta hra mě jako, já se jí nemůžu jedinom jenom tak vzdát, už jenom prostě z toho, že můj účet je jako dost vymazlený, mám prostě velkou většinu prémiáků, který jsem si jako koupil za reálně vydělaný peníze a jako s tou hrou nechci seknout, ale potřebuju pauzu. A právě proto se to vědomě jmenuje Time Out, což znamená prostě pauza, že jo. A v tomhle videu se pobavíme vlastně, co mě k tomu, co mě k tomu donutilo. První tady mám bod, mám tady vývoj hry, celkový vývoj hry, který, kterým se ta hra, nebo směr, kterým se ta hra uh, ubíhá takhle, za poslední dobu do té hry bylo přidaných dost věcí, s kterými se úplně nestotožňuju. Byly tady změny, které prostě jsou podle mě úplně zbytečné, například avatary. Prostě to je věc, která jako nikoho nezajímá, prostě jestli máte avatar nebo ne. Místo toho, aby do té hry třeba přidali marky, moječka, vy co to nevíte, na vodku je feature, že na každém tanku máte vlastně statistiku, kam se vám započítávají vaše dobré bitvy, počítá se tam spotting a nastřílený damage a je to vlastně, je to vlastně indikace toho, jak moc jste dobrý a můžete si, můžete si tady jako, jako na dělat prostě odznáčky, většina z vás asi ví, co to jsou prostě marky. Tohle to v té třeba chybí a pro mě by to byla třeba fajn motivace hrát, ale já mám já mám prostě až na nový čínský TDčko, tak mám všechny desítky. A na kterých mám teďka mimochodem na všech narovsky, nevím, jak je to možný. Ale v té hře už prostě nemám moc co dělat. Ano, ty čínský TDčka jako jsou fajn, ale mě ta hra aktuálně fakt jako nebaví, abych, abych se nějak odhodlal tu linii expit a nějak to grindit. Nemám na to ani moc času, k tomu se pak ještě dostaneme. Ano, na super testuje je, TVPčko, je tam Kranwagen, takže jako nový content by byl. Ale ten způsob, jakým se ta hra vyvíjí, a to už je docela dlouho, třeba tak poslední rok, rok a půl, jsou prostě není to úplně ono. To vybavení, který tady je, normální vybavení na tři sloty bylo úplně perfektní. Dřív, že to vybavení bylo ještě, že jste měli normálně jenom tři sloty, mohli jste si tam, takže tam byl jako hodně zúžený výběr, co si tam dát a museli jste fakt přemýšlet, co si na uh, daný tank dáte. Pak přidali tohleto vybavení, kterýž ho fungovalo na principu těch, těch součástek, těch spare partů a časovačů, což z té hry dělalo prostě takovou tu klasickou, jako je třeba takový blbej příklad, třeba farmerama, jo? že si prostě můžete něco urychlit za goldy a tak, to bylo. prostě bylo, bylo, bylo naštěstí to zrušili, ale třeba teďka se hodně řeší, že vlastně v peči 5.9 tak kalibrovky vám budou uh, přidávat alfu, uh, takže vlastně nabiják nebude mít v podstatě vůbec uh, význam, protože kalibrovky vám zvýší pene a zvýší vám i alfu, to znamená, že i vaše DPM se zvýší, i přesto, že budete nabíjet uh, díl, a třeba, jako, co jsem koukal, tak ty kalibrovky zvyšovaly alfu zhruba o 20%, což u Death Star je tam alfu 13, 20% rychle z hlavy, můžou to být třeba dvě stovky, takže alfa prostě najednou místo 13 by byla 15. Vykřičník, ten by šel někam k 18 stovkám. Prostě ty, tím jak se ta hra vyvíjí, tak dost mě to demotivuje. K tomu, se taky, k tomu se taky samozřejmě e, vztahujou vztahují vymyšlený zbytečný tanky, který prostě v týře nemají co dělat. Například Smasher, což bude nějaká prémiová KV2, nespíš na Mad Games, který mají být na začátku e, března. Prostě jako takovýhle ptákoviny. Jo. Já, jsem, já jsem nikdy nebyl zastánce těchto těch tanků. Taky to je třeba důvod, proč, já z VG tanků nemám v podstatě nic, uh, mám jenom tady ty, mám tady jenom ty eventový, mám tady žeho, scavengera, mám tady drákulu, to bylo z eventu, mám tady predátora, vindikátora, střevo mám z eventu a 55 jsem si koupil, protože to není technicky vzato jako vymyšlený tank, akorát to je ve VG národnosti, ale nemám žádný od toho hafena, nejmle se ze žádný takovýhle prostě ptákoviny, který týře prostě nemají co dělat, nemám to rád, a prostě docela dost mě to jako demotivuje s tím, jak vidím, jak se ta hra vyvíjí, když vidím, jak se vývojáři staví k té hře. Není to prostě ono. V poslední dobou se taky ve hře docela dost rozmáhá pay faktor, to znamená, že prostě lidi, který platí, tak nejen, že se jim pohodlněji hraje, třeba s prémkem, že jo, ale prostě jsou taky výrazně, nebo mají prostě jasný výhody. Například to. Uh, jako by far nejlepší osmička jako ze hry, za prostě stála 1200 korun a ten, kdo ji má, tak s, tím, tak s tím prostě ouní. I hráči, který mají na desítkách třeba 2000, mají s tímhle tankem 2300, 2400 na bitvu, protože je to prostě broken. A to samý uh, jako třeba jako třeba, že jo, VK stovka, to je taky jako, jako, balancovaný tank. Ta má dostat nerf, by the way, v pěti více, ale ta hra je poslední dobou fakt pay to win. Když si vezmeme, kolik desítkových prémiáků se prodávalo za poslední dobu. 100, 121 B -čko se za poslední půl rok prodávalo snad třikrát. Nebo dvakrát. Chieftain taky. A prostě Chieftain je výrazně lepší než třeba E5. Jo, prostě 121B je, je takhle pro mě aktuálně je 121B asi nejlepší a nejzábavnější desítkový metko. Protože je prostě fakt jako rychlý, má do, hodně dobrý pancíř, výborné dílo, Nemá v podstatě jako moc nevýhod. A prostě lidi, co si kupují tyhle ty desítky, tak s tím hrozně ouní. A pak je tady ještě samozřejmě druhá strana karty že prostě hráči, který mají který mají maj, při 20 tisících bitvách prostě já nevím 40% vinraj, tak se ty, tyhle tanky koupí a pak s tím jsou vůbec schopni nic zahrát takže taky podle toho pak vypadají ty bitvy ten matchmaking bot matchmaking je další faktor prostě hrát do 5 tisíc bitev na novém účtě proti botům je naprosto absurdní a pak prostě lidi to využívají proto, aby si na tom natahali staty a mohli s tím prostě jako machrovat. Nebo já nevím, mně to přijde jako naprosto jako irrelevantní. Prostě hráči, který regulérně by hráli normálně třeba na 50% winrate a na desítkách na 18 AVGčko, tak najednou v bot matchmakingu hrajou na 70 a AVGčko prostě 3000, a oni si um, potom prostě jim bot matchmaking skončí a oni pak jako to, jako, že to jako, že jim to najednou nejde a hrát proti botům je prostě naprostá blbost a v té hře to jako nemá být rozhodně. Um, bot matchmaking je jako věc, která mě hodně štve a je to taky jeden z důvodů, proč si od té hry teďka budu dávat určitě na nějakou, dobu pauzu. Dále jsou tu technické problémy té hry, textury, věčný problém. Vy vidíte na tank, vystřelíte, rána se vám hnedka po tom, co víte, zdělá, roz, rozbije o nějakou neviditelnou stěnu prostě nad horizontem nebo vedle kamene, kde prostě normálně vidíte nebo můžete střílet na nepřítele. Hra si řekne, že ne. RNGčko poslední dobou. Já nevím, jako jestli s RNGčkem něco dělali, ale prostě, co to někdy dělá, my jsme s Upsem prostě prohráli turnajovou bitvu, že Blazey s Grillem dal dvakrát za nula do boku IS4, která měla asi 6 hápek, dvakrát za nula do boku, prostě, nebo že s E3, s kalibrovkama, která má 398 mm na CR, cingnete bata, nebo 140 na vrchní plát, nebo takovýhle jako fajn, fajn věci se taky stávají v týře. To taky není úplně, jako nějak úplně mělám. Servery, to je taky fajn věc. Tadyhle je počet hráčů na serveru, tohle to je počet hráčů na serveru. Evropský server je dělaný na 20 tisíc lidí. 20 tisíc lidí na tom serveru je pouze v noci. A teďka je půl osmý v neděli večer a je tady 28,5 tisíce hráčů. Což je o 8,5 tisíce překročená kapacita serverů. Na přesvánoční eventy jsem zaregistroval, myslím, jako nějak 40-41 tisíc. Což je víc než dvakrát překročená kapacita. A ono to pak je hrozně poznat na těch bitvách. Laguje se to, tank nereaguje, prostě vyhazuje vás to, vyhazuje vás to z bitev. Poslední se začalo hodně stávat, že lidi vlastně jakoby zapli bitvu a uh, byli ve frontě. Z fronty je to hodilo do garáže, tank šel normálně do bitvy a oni byli afk, protože ta hra je prostě vyhodila z fronty a oni nebyli v tom klientu. Takhle, oni v klientu nebyli v bitvě, ale na serveru, jo. A pak prostě dostávali jako reporty a tamhle bany na bitvy, protože byli afk. A uh, to funguje tak v té hře, že pokud je někdo afk a stojí celou bitvu na bázi a vy to reportnete, tak automaticky nějaký systém vám dá hodinový ban. Takže prostě tohle, se jako stávalo uh, jednomu, jednomu klukovi uh, z UPSu, tak se tohle to stalo a měl prostě, měl prostě vlastně, jak máte tank, já vám trošku posunu asi webku, když máte tank a třeba uh, Té, já vám to ukážu takhle, vezmu třeba i 6 dám tam stokový dělo, zapnu rankedy, které jsou vyplý, to je jedno. Tady uprostřed tanku se mu, vlastně prostě na všech tancích v garáži se mu tady ukázalo ve frontě a tlačítko bitvy zešedlo. Takže on měl vlastně podle té hry úplně všechny tanky v garáži ve frontě a měl to takhle celý den a nemohl nic, nemohl hrát, nemohl fakt vůbec nic, protože ten, ty tanky byly prostě nějakou chybou serverů, všechny ve frontě a čekali na bitvu a on s tím nemohl vůbec nic dělat. Uh, což je jako taky, mně se to nestalo, ale uh, v té hře to už je jako ro, několik měsíců a je jako strašný amatérismus od VGčka, že s tím nic nedělají a prostě když jim napíšete na podporu s tím letím, tak oni vám řeknou, No, tak si zkontrolujte router, jestli máte v pořádku internetové připojení, a jestli máte dostatečně výkonné zařízení, a jestli, naříze, jestli na zařízení nemáte příliš mnoho aplikací v pozadí. A takovýhle který které se snaží vlastně tu chybu svést na vás, Ačkoliv prostě všichni víme, že chyba je na jejich straně. No. A pak samozřejmě dělat videa, no takhle abych dělal videa, nebo abych mohl dělat třeba videa, recenze, replaye, potřebuju tu hru hrát. Abych mohl streamovat, potřebuji tu hru hrát. A ono se to asi nezdá, ale sežere to hrozně moc času. A já prostě chodím do školy, já pracuju, já mám nějaký svůj soukromý život a ono se to dost jako časově bije. Jako kolikrát jsem třeba kvůli recenzi musel zrušit plány, protože prostě jsem musel udělat recenzi. Já vím, že jsem jako nemusel, ale o tom jsem už jako se bavil. cedil jsem je jako nějakou tu zodpovědnost tu recenzi udělat, to samé jako streamy. Takže ta hra mi zabírá hrozně moc velký množství času a potřebuju to rozhodně omezit, jak kvůli škole, tak kvůli práci, protože prostě a jsem dospělý člověk a potřebuju prostě peníze, že jo, na, na věci v životě. Takže potřebuji chodit do práce. A, a není moc čas na tu hru. A když čas je, tak a tu hru hraju, tak jsem věčně frustrovaný prostě ze všeho v té hře. A je to takový jako napad. No. Tomuhle tomu se říká jako syndrom vyhoření, že jo syndrom vyhoření, burnout syndrom, že prostě vás nic na té dané věci netěší a naopak vás to jenom frustruje a štve, což se stalo právě jako teďka asi mě, poslední týden, dva, ale jak říkám, stalo se mi to i minulý léto, byl jsem skoro půl roku, jsem tu hru nehrál, měl, vůbec se neřešil, políval jsem všechny skupiny, kdokoliv mi prostě napsal ohledně tanků, tak jsem to ignoroval a pak jsem se k týře vrátil, takže já tady jako fakt neříkám, že s tou hrou, že s hrou chci seknout, ale potřebuju pauzu. A doufám, že to chápete. Takže jestli teďka nebudou videa, tak to nějak zkuste překousnout. Jsem tam nějaký video vyjde určitě, jestli třeba vyjde to 30B, což je jako hodně zajímavý stroj, tak rozhodně na ten bych asi udělal recenzi. Ačkoliv nevím, jestli na mi účtě, protože do hry, kterou nehraju úplně, nebo do hry, kterou nemám teďka v plánu nějakou dobu hrát, tak asi nechci spát úplně velký peníze. Ale určitě jako při nějaký při nějaký zajímavý akci, nebo při nějakým zajímavém tanku se recenze třeba dočkáte. Co se týče mýho klanu Xero, tak když tak veškerý veškerý žádosti o vstup adresujte na Kserotátu takhle se to píše, takhle. Tak když tak, k rozhodně teďka bude nejvíc videí na mém kanálu od Xerotáty, který teďka měl taky docela slušnou pauzu, protože neměl žádný bitvy, který jako by jsme nějak natočili, a když už nějaký bitvy měl, tak já jsem prostě neměl energii a chuť na to, mu to video jakoliv zpracovat, ale jakož nebudou teďka videa ode mě, tak rozhodně, k rotata vás sem tam třeba jednou týdně nějakým videem zásobuje, takže určitě na tohle se můžete těšit. Když tak nějaký prostě dotazy ohledně hry, zkuste, zkuste se třeba zeptat někoho jiného, já teďka opravdu nemám v plánu hrát a ani jako nějak řešit moc nějaký věci ohledně, ohledně té hry, takže jestli, jestli se mě třeba na něco zeptáte, a já vás prostě, já vám neodpovím nebo prostě nebudu reagovat, tak je to pravděpodobně kvůli tomu, že se tomu nechci věnovat a nechci tomu věnovat to úsilí, cokoliv v té hře řešit. A takže tohoto by byl teda Xerův historicky druhý timeout. Doufám, že nebude tak dlouhé, jako byl ten v létě 2018, ale nic neslibuju. Uvidíme podle času, podle nálady, podle toho, jakým způsobem se bude hra vyvíjet, podle motivace, kterou budu mít e, hrát, takže tak nějak prostě uvidíme, dám vám určitě vědět, jestli by se něco změnilo, Ale to poznáte, když se to bude, když se to změní budu, jednoduše budu dělat videa, uvidíte mě online ve hře, takže asi tak takže kdybyste teďka o mě nějakou dobu jako neslyšeli ve hře nebo jste mě nějak extrémně dlouho nepotkávali v bitvě nebo vy, co mě máte ve listu, tak jsem byl dlouho offline, tak víte proč to bude, tak jo Uh, jsem tady něco 20 minut, vůbec jsem, vůbec jsem nezaregistroval, že tady povídám takhle dlouho. A pokud to video někdo dokoukal jsem tak mu děkuju. Doufám, že to chápete a ksero bude snad brzo zpátky a uvidíte. Tak jo, děkuji vám za sledování tohle videa. Určitě pokud třeba ještě zvažujete nákup nějakých tady tanků, v shopu, tak můžete se podívat na videa, který mám i na tu, i na tu osmičkou ex, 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 EXP husu mám recenze, takže na tu se můžete podívat. Na tu sedmičkovou dělat asi bohužel nebudu, protože na to prostě nemám energii a čas a, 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 tak no. Takže <laughs> se můžete podívat na nějaký recenze tanků. Teďka co jsou v obchodě, který jsem ještě stihl udělat. No a ještě jednou vám děkuji za sledování a doufám, že se uvidíme brzo, až mě ta hra zase nějakým způsobem chytne. Tak jo, mějte se a zatím čau čau.